Takže rychle. Vodítko, tady je konec, nejde tam, prostě to tam nejde. Tady je to nějaký zúžený ta lišta, nejde to, to prostě s tím nejde. Učím se. Prostě s tím nejde do prdele hnout do toho, to tam nedám, nenarvu to tam. To je první věc, druhá věc, zaaretuju to, že se to gigle. To vlastně nejde vidět, jde to vidět? Jde to slyšet, to je hrůza, a to asi, to není ničí chyba, že jo, to je chyba výrobce. A poslední věc, to je hrůza, to je prostě hrůza, ta nekolmost. Kdo to vymýšlel, toto, jak je to tady uchycený, to je katastrofa. Tady to visí na nějakým kousí lilinku, to nejde vidět zas, no nejde, no. Ten úhelník stojí 3000. Ty vole. To, prostě tady ty dvě vady, nejde to tohle, ta lišta, to tam nejde, a tady tohle.